Já jsem myslel, že po revoluci už se s tím nesetkám, ale představte si, že dabuji Husáka. Bezva forlery. Co, že skončím sám? Nebude mi radit mluvící šutrák. Víte, říká se, že by člověk neměl Husáka soudit na první pohled. Ze začátku se vám může zdát, že takový namyšlený frajer nerad lítá v tom vzorovém útvaru, že jo? Netvarové, ale pak zjistíte, že je velice citlivý, když se má postarat o dvě malá kachňátka. Trošku mi připomíná mě, protože já mám teda 4 ty kachňátka, tím myslím svoje děti. Tohle jsou tvoje děti? No jasně, Larry, jsem jejich máma. Co pak vypadám jako maminka? Au, ale vážně, už toho nech? Můj biskup, dost? Co, ne? A, ne, nech mě! Ne. Tak já se přiznám, že já mám radši husu, že na huse je více masa a takové konfitované husí stehno s bramborovým knedlíkem a se zelím, potom se můžu utlouct. To je den, no horší už to snad být nemůže. A co to skončí s mojí nohou? Co pak nechápeš, že to je odporné? Fuj! Já si nemůžu vzpomenout, ale to není tím, že bych měl demenci nebo sklerózu, ale ono to bude tím, že já jsem nedospěl. Otoč se doleva! Do druhého leva, Kenny!